Ale ty jsi ne, já dala tak vidím. Tady mě se, že se obvaluješ, víš? A vy ten... Nic! Vidím, vidím, dala. Víš, jako volně, Milana, dva valilo za najkru. Abstižme, abstižme. Hajde. Na Mikala. A tento? Lala, víc. Abstižme. Spolu za ní sedem lidí. Velmi si vidí, že ona jako já učekám. Ajde se nás mi, dědovi, tam, do fotoaparátu, ajde. Ajde, smej se. Tak se směješ. Víc, Michajlo. Ne, tam děda ča Marie, víc. Ale víc. Tam, by on by tam. Ajde, ty jsi na stadě? Kde? Tam, je. Tam jsem měl město, jsem byl velmi zbytý. No, je, víc. Ne, no, to baš nás brýho, co bylo. Já Miško, Miško, já je vrabe zborka. Ej, vidíte, tento kazašel troška. Tento chce zavaljovat. Vy, približte se jednu drugim. Michajlo. A vidíte, jak on baš čaká. Ja. Buď. Tam. Milan je. Ale. Не, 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 Ale ještě raz je slike, še, on je zažmuroval oči. No, to se že je na bok. A dobře, ne myslíš, že mali vaši. O, víc tam se rychtuje. No, Ale víte, že já... Víc, a myslíš, že bude blíž. Víc. Хіть! Хайде хіть! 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 Це саме малювати візьмі. Ну? А то скачеш. О, о, о. Я йду прові. Чашку варувачки забудь, очіста. Я йду рекверцем. Малія робить так. А ви йдете прямо мені? Ви це не малія. Ви, то що? Довідення! Добре, добру ночь! Evo. Dobře, tak ne musíme přežít, ne zbít je, si myslíš? No, ne, po to bylo hlupo zásiť, ke... A vy máte čas... světlo. Tak, aj. O bože, děde, pojď, co ti je? Lalalala. Stoj, lalalala. No, my kde jdu? Víte, nás ušli jednému druhého. Milan, Gizio! Nemám já snagu, už brkičná, mám být pod rána. Jak mi tam rejeli, mě vyradí pec, věš? Tik, tik, tik. Ale toto myslíme poklas do najlonky. Oto, už se oni zahrali. Milani. Gigi, gigi, gigi. Žijeme